Strana 35, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte. Tak jdeme řešit tady ty slovní úlohy. Za čtyři stejné obědy jsme platili 624 korun, jeden oběd stál. Tak, k mini zápis 4 obědy 624 korun a já jeden oběd, Zjistím tak, když těch 624 vydělím čtyřmi, tak se do toho zrovna pustím. Tak, 624, já si to napíšu ještě tady, abych mohl sepisovat lépe dolů. Tak, 6 děleno čtyřmi 1, 1 krát 4, 4 a 2 se píšu další. 22 děleno čtyřmi 5, 5 x 4, 20 takhle. A ještě 24, psal jsem čtyřku. 24 dělano 4 mi rovná se 6 a 6x4, 24, žádný zbytek, takže jeden oběd stál 156 korun. B, 5 lístků na lanovku, za 5 lístků na lanovku jsme zaplatili 100 euro, za 4 lístky bychom zaplatili a pozor, 5 lístku 100 euro, ale já nemůžu počítat hnedka 4. Pamatujete? Nejdřív jeden lístek, takže 100 děleno 5, to je jako 10 děleno 5 a 0 k tomu rovná se 20, takže vím, že jeden lístek stojí 20 euro a nyní se můžu pustit do čtyř lístků, čili 4 20 rovná se 80 takže 4 lístky stojí 80 euro a já to musím zap, zap, zapsat sem no a c zkuste vy na chvíli přerušte video a počítejte si myslím že to bylo rychlé tak, podíváme se na řešení. 156 ano, 80. Takže co vy jste to tady, co vy jste to tady počítali? 8 kg za 8 kg zaplatili 225 kg. Takže jste. 200 vydělili 8 a potom jste získali cenu za 1 kg a vynásobili 25 a zjistili jste, že je to 625 korun. Tak, co jsme si tady zopakovali? Zopakovali jsme si to, že když máme nějaké množství a máme počítat nějaké jiné množství, musíme vždycky mezi tím spočítat, kolik je za jeden kus.